Takže zdravím všechny, co mě právě teď sledujete. Pro ty, co mě neznají, se jmenuji Martin Dostál a druhým rokem se věnuju kulturistice. A v tomhle videu bych chtěl shrnout moji druhou soutěžní sezónu, a to jaro 2018. Takže jaro jsem začal prvními závodama na Slovensku. Soutěž Liptov Cup. Tam jsem skončil na čtvrtém místě z 22 závodníků. Soutěžil jsem v kategorii klasické kulturistiky. Byla to otevřená kategorie, nebylo to výškově nijak to, nijak omezený. Vlastně na to Slovensko jsem se rozhodl jet, protože jsem měl z minulého roku naplánované Rakousko, že pojedu na ten, dřív se to jmenovalo International Austria Cup, a měl jsem to už naplánované, že tam pojedu, a ono se to zrušilo, tak jsem se rozhodl, že zkusím to Slovensko aspoň místo toho. Prvně jsem byl šťastný, že jsem se dostal do finále vůbec. Vlastně prvně probíhala a muselo se vyřadit několik závodníků, aby nás tam zůstalo 15. Takže to bylo něco hroznýho, to jsme tam půl hodiny stáli v základním postoji. Už jsem byl vyklepaný, všechno hrozně bolelo. Pak jsme se běhli z pódia, hnedka už vlastně jenom naběhli fyzici. Se běhli fyzici, už nás hnali zpátky tu 15. Tam se vyvolávalo normálně. Vyvolalo se první vyvolávání, takže tam už bylo jasné, kdo půjde do finále. Se běhlo se z pódia, zase naběhli další fyzici. Jenom odpouzovali vlastně a už nás hnali znovu tu finálovou 6 nahoru, takže to bylo hrozně náročné takhle. No a jak jsem říkal, prvně jsem byl hrozně rád, že jsem se tam dostal do toho finále. A nakonec to čtvrté místo bylo trošku zklamání, že mi to uteklo, ta medaile, o jedno místo. Ale když jsem se pak díval na jména kluků, co mě porazili a jak dopadli teďka na Evropě, že dovezli třeba medaile z Evropy a tak a několikanásobní mistři Slovenska, tak jsem byl rád, že jsem byl konkurenceschopným takovým klukům. A aspoň jsem poznal, jak to chodí na Slovensku. Další závody jsem měl o týden později na mistrovství Moravy a Slezska. Tam mi vyšla forma úplně skvěle. Můžu říct, že tam jsem vypadal nejlíp na letošních závodech. Měl jsem naplánovaných 5 závodů a z toho jsem si řekl, že bych chtěl mít takovou statistiku 5-3, jakože z 5 závodů 3x na bedně. No a tak první závody jsem měl 1-0 a na tom na mistrovství Moravy a Slezska se mi podařilo vyhrát zlato, první místo v klasické kulturistice do 180 cm. Takže to mě pořádně nakoplo. Dostal jsem tam takovou vázu obrovskou místo poháru a medaily. No a na republiku jsem nejel z několika důvodů. Prvně jsem ani se mi neplánoval, vlastně dá se říct. No a ještě mi do toho vyskočily nějaké pracovní povinnosti. Takže sice, i když mě to mrzelo, sledoval jsem to na přenosu a mrzelo mě, že tam nejsem, ale nakonec je to dobře, že jsem tam asi jsem tam být neměl. Ani. No a pak jsem jel o týden později na RCL Cup do Olomouce. Tam jsme se s trenérem domluvili, že to zkusíme udělat tak, abych
byl míň stažený, ale abych byl prostě obrovský, nafouklej. A tak jsem vlastně už od půlnoci prasil, jeli jsme do Mekáče, ráno na snídaní taky Mekáč. Furt pořád jsem žral, takže jsem byl pořádně nafouklej a povedlo se druhé místo. A to jenom o 2 body s prvním, takže to byl taky pěkný souboj. A to. No a další soutěži byl FFF Cup v Rakovníku. Prvně jsem neměl s kým tam pojedu, protože normálně se mnou jezdí přítelkyně a brácha a ti mají vlastně za týden mistrovství Moravy a Slezska dorostu a junioru. A takže jsem neměl koho sebou, kdo mě natře nebo tak, tak jsem se o tom jenom tak zmínil rodičům a táta s mámou, že se mnou teda pojedou. No a nakonec teda týden před odjezdem mi přítelkyně, že jí došla forma jakoby plus minus a že by mohla jít se mnou taky, tak jsme nakonec jeli s rodičem a s přítelkyní. Taky závodila na tom FFF Cupu. Nebyla tam klasická kulturistika, byla tam kulturistika do 80 kg a nad 80 kg. No, já mám závodní váhu 84 až 85 kg, takže jsem musel jít do kulturistiky nad 80 kg. Ten den jsem ráno, že nebudu nic, že to nebudu plnit nějak, že jenom rýžový chlebíčky a tak. Nakonec jsem si chtěl, že si dám mekáč, ale přítelkyně mi řekla, že ne, že to mám držet, tak jsem to držel. Šel jsem na prezentaci, navážil jsem 84,9 a byl jsem takovej plochej, nic moc forma, takže si zajdu na burger. Tak jsem odešel jsem pryč, jedl jsem a teď mi volá přítelkyně, rychle se vrať, všechno je to úplně jinak. Tak jsem se vrátil zpátky a zjistil jsem, že vlastně skrz počty závodníků to rozdělili do 85 a nad 85 kg. Takže mi vyšla váha úplně přesně do těch 85 kg a tam se mi povedlo druhé místo opět. Kdyby se mi to nepovedlo tady tohle, tak bych neměl šanci nejspíš proti těm chlapům, protože tam byli obrovští borci 100 kg a co já bych tam dělal s těma 85 kg, ale dopadlo to nakonec dobře. A šlo vidět ale, že forma už jsem měl to tělo takový unavenější a už to trošku stávkovalo, už to nebylo ono, nebylo to tak tvrdý, jak to bylo na začátku a tak. No a další den jsem jel na to, jsme přejeli jenom do České Lípy, takže jsme najezdili slušný 800 km za ten víkend, jeli jsme 320 km do Rakovníku, tam jsme odzávodili a jeli jsme ještě ten den dalších 110 km do České Lípy, tam jsme se ubytovali, přespali a další den nás čekal BFC Cup. Jo, a ta přítelkyně tam skončila na tom FFF Cupu čtvrtá v ženách. Těm sloučili kategorii nízkých a vysokých a tak ty nízky pobrali první 3 místa a přítelkyně skončila čtvrtá, což je krásný úspěch, protože je 20 let a všechny ženský tam měly kolem 35-40 let, takže super. A na druhý den jsme jeli na to BFCčko do České Lípy a ne, ještě ten den jsme jeli do České Lípy, tam se ubytovali, přespali a závodili tam. Můžu říct, že to byla skvělá akce, jak pořadatelsky zmáknutá, parádně. Účast obrovská, strašně moc lidí, narvaný. Skvělá konkurence, všechno, parádní závody,
užil jsem si je fakt skvěle. A to pódium, jak to bylo nasvícený, zhaslo se, celý sál zhasnul, když šli závodníci na pódium, zůstalo osvícené jenom pódium a vypadalo to fakt krásně všechno, jak na profesionálních soutěžích. Takže tam jsem byl strašně spokojený, všechno se mi tam líbilo a nakonec jsme tam, já skončil na třetím místě. Bylo to celkem vyrovnaný, měli jsme tam první, druhý, třetí o jeden bod, takže jsme se tam o to takhle prali. Takže skvělá soutěž, skvělá konkurence a přítelkyně byla body fitness nad 164 cm a skončila také na krásném třetím místě. Takže jsme si to oba užili, oba máme medaily a mohli jsme jet spokojení dalších 320 km domů. Naštěstí jsme nemuseli řídit my, ale řídil nám táta. Tak to bylo skvělé. Mohli jsme se, seděli jsme vzadu a žrali jsme. No a tak sezóna 2018 jarní se mi povedla úplně skvěle, líp než bych čekal. Mám tady vlastně FFF, RCO, Morava, medaile, BFC, Morava, zlatá. Čtvrté, první, druhé a třetí místo. A já jsem maximálně spokojený s touhle sezónou. Obrovský podíl na tom má můj trenér Pavel Červinka, který připravoval i přítelkyni a stále připravuje teďka ještě na juniorské soutěže. Předal nám strašně moc zkušeností a informací. Bez těch bych vůbec nedokázal udělat takovouhle formu. A taky obrovský podíl na tom, jak já jsem se umístil a všechno, má přítelkyně, která mi nějak psychicky hlavně mě strašně moc podporovala, protože nejtěžší na tom, na té přípravě asi zvládat tu psychiku. A musím říct, že jsem se choval dost často jak ubrečená holka. Pořád jsem brečel, řeknu tak, jakoby třeba před tou Moravou jsem říkal furt, já vím, že na to mám formu, vím, že to dávám do toho všechno, to chci vyhrát aspoň nějakou medaili, a co když tam někdo přijde a sebere mi to, a přítelkyně formu uklidňoval, ne, nesebere ti to nikdo, buď v klidu. No a tak nějak to vypadalo. Takže nejdůležitější je asi zvládat tu psychiku na tom. A do budoucna mám teďka v plánu si nějak odpočinout teďka ze 4 měsíce aspoň. Samozřejmě budu cvičit, jíst všechno, ale tak na půl plynu. Nebudem to nějak to hrotit, ať si tělo odpočine, přece jenom 5 závodů za 5 víkendů je dost. A chtěl bych se připravit na podzimní sezónu 2019 a vyzkoušet mezinárodní závody Diamond Cup Rakousko a Pepu Opavu. A možná, když bude ten drive, nebo tak, jakoby, když bude motivace, prostě bude hlad, tak i nějakou tady naší pohárovou soutěž, co bývá na podzim. A uvidím, no to jsou aktuální plány do budoucna. Tak to je asi všechno. Tak se mějte a někdy příště. Ahoj.